Bylo jedno království a v něm byl král. Bylo jedno království a v něm byla také princezna. 3, 2, 1, sýr! Široký. Neslyšel jsi náhodou o zakletém princi? Já ho tady s dlouhým jedu hledat, víš? To jsem neslyšel, ale rád vám pomůžu. Bystrozraký, půjdeš s námi. No dobře. Ne. Ty máš ale zajímavý kukadla. Ty se mi líbíš. No hlavně, jestli tam je teda. Myslíte, že tam bude? Pane bože. Tak princi! Je tady? Jo! 2, 1 a hopa! Dobrý! Abrakadabra! Mají tady zvonek. Tyjo, hustý zvonění. Zkusím ještě jednou.